Jak vrátit smysl lidskému dílu? Jak zbourat ploty a zahojit rány ve vzpomínkách? Krajina uprostřed Evropy. Krajina krásná, drsná, krajina mnoha osudů. Krajina mnoha vesnic, navždy zmizelých. Šumava. Krajina vody. Pramenila zde dávno předtím, než si zde lidé, poslušně vrchnosti, začali navzájem ubližovat. Dlouho před tímto časem začíná šumavský příběh vody, který bych vám rád vyprávěl. Píše se rok 1791. Krajina vody se probouzí ze spánku. Vydatné šumavské potoky, svedené do plavebního kanálu, se představují světu. Začíná více než stoletá plavba dřeva, plavba tak říkajíc přes hory i doly, plavení na umělém vodním díle, geniálním díle, plavebním kanálu. Jen slyšte a pohleďte. Toť 8. div světa. A vivat panu knížeti. A vivat geniálnímu staviteli. V krajině vody se píše rok 1791. Slyšíte vodu? Poslouchejte. Bude vám vyprávět, jak to tady na Šumavě všechno bylo. Možná se tady spolu potkáme. Co myslíte?